Jsme na výstavě věnované výrazné osobnosti jednoho z olomouckých arcibiskupů Theodora Kohna. Ta výstava nese podtitul Neklidný osud talentovaného muže. Už v tom podtitulu je cítit určitá tragičnost osudu tohoto velmi výrazného mecenáše umění přelomu 19. a 20. století. Již na konci 17. století v podstatě byla založena ta velmi dlouhá a úctyhodná tradice sběratelství či uměleckého mecenátu z jednotlivých biskupů a později i arcibiskupů olomouckých. Arcibiskup Theodor Kohn chtěl na tuto velmi impozantní řadu svých předchůdců velmi silně navázat. Tady vidíme v této vitríně několik exponátů, které nám jakýmsi způsobem charakterizují jednak jeho osobní kariérní růst, jednak samozřejmě přijetí u veřejnosti těmito dvěma ozdobnými adresami. Vidíme tady i jeho zhrnutí činnosti, kterou prováděl ve své arcidiecézi, ať již té sociální, hospodářské, církevní, ale i co se týče uměleckého mecenátu, tedy nákupu uměleckých sbírek. A samozřejmě nesmíme zapomenout velmi výraznou oblast jeho zájmu, rekonstrukce jednotlivých objektů, jednotlivých rezidencí v rámci celého arcibiskupství. Nakonec tady vidíme i jeden žurnál. Arcibiskup Theodor Kohn se nechal portrétovat od velmi významného a výrazného maďarského umělce Lászla, který mu věnoval s osobním přípisem tady tento žurnál, ve kterém je zhrnuté dílo tohoto výrazného umělce. A konečně poslední ze zajímavých exponátů je intronizační medaile arcibiskupa Kohna. A tady v této medaili se skrývá, nebo za touto medailí se v podstatě skrývá opět velká oblast jeho zájmu, co se týče uměleckého sběratelství. Zhruba v polovině 19. století dochází na nejvýznamnější rezidenci olomouckého arcibiskupství, tedy na arcibiskupském zámku v Kroměříži, k založení sbírky mincí a medailí. Tuto sbírku v tamním zámku založil arcibiskup Fürstenberg, tedy předchůdce arcibiskupa Kohna. Sezbíral mnoho set či mnoho tisíc exponátů vztahujících se především k takzvaným církevním mincím a medailím. V této tradici opět pokračoval arcibiskup Kohn a tuto sbírku velmi výrazně rozšířil. Dnes ta sbírka čítá něco přes 10 000 exponátů a tudíž se tato sbírka řadí k nejvýznamnějším sbírkám církevního numizmatického souboru hned po vatikánské sbírce. Tady se nacházíme v sále, který je věnován jedné z jeho nejvýraznějších ambicí, to jest sbírání a restaurování obrazové sbírky olomouckého arcibiskupství. Nejpodstatnější část velmi staré a úctyhodné obrazové sbírky olomouckého arcibiskupství, pocházející především z druhé poloviny 17. století, se nacházela v letní rezidenci arcibiskupství, to jest na zámku v Kroměříži. Arcibiskup Theodor Kohn podnikl řadu výprav do jednotlivých prostorů zámku, prochodil všechny půdy tohoto objektu a nacházel mnoho desítek velmi zanedbaných děl. Přece vzal si, že provede jeho generální opravu, což se mu také podařilo. V průběhu jeho episkopátu došlo k restaurování více než 300 obrazů, což je větší polovina celé kolekce, která je uložena do dnešních dnů na zámku v Kroměříži.
Vedle toho ale nachází Olomoucký arcibiskupský palác ve stavu, kdy výzdobu tohoto jistě pro arcibiskupství významného objektu zdobí jen několik desítek obrazů. A arcibiskup Cohn se rozhodl, že tuto rezidenci doplní a pomůže jí vyzdobit uměleckými díly, která postupně nakupoval v rámci svých tří cest do Říma. Tyto cesty probíhaly v období od roku 1893 a končily rokem 1901. Arcibiskup Cohn nakupoval v Římě umělecká díla jednak přes své rádce v této oblasti, což byl například František Botek, jeho ceremoniář, nebo hrabě Petenek, a nebo sám navštívil některé z uměleckých dílen, což je například tady tento exponát, který nakoupil v dílně Orácia Andreoniho, tuto sochu starozákonní růd. Mimo to v této dílně nakoupil ještě několik dalších sochařských děl, která se ocitla při výzdobě arcibiskupského zámku v Kroměříži. Vedle toho ale nakupoval, jak už jsem o tom hovořil, i obrazy pro výzdobu arcibiskupského paláce v Olomouci. Mezi ty nejvýznamnější patří například obraz Venustiho, oplakávání Krista, který vznikl po polovině 16. století a který byl velmi výrazně ovlivněn Michelangelovým pojetím piety. A nesmím zapomenout také na další z tradičních rolí, která se promítala do média malby, což byly oficiální portréty jednotlivých arcibiskupů či biskupů. Tento portrét pochází opět z arcibiskupského zámku v Kroměříži, je součástí trůního sálu, ve kterém jsou zobrazeni předkové arcibiskupa Theodora Cohna. Podstatná část finančních prostředků věnovaná uměleckému mecenátu směřovala k vybavení předmětů, uměleckých předmětů, sloužících pochopitelně pro církevní účely. Jedním z nejvýznamnějších exponátů, nebo předmětů, které arcibiskup Cohn objednal v rámci svého episkopátu, patří tato mitra preciosa, která byla velmi bohatě zdobena drahými kameny. Tato mitra byla vyrobena ve Vídni a po rezignaci olomouckého arcibiskupa v roce 1904 ji věnoval arcibiskup Cohn zpět do majetku olomouckého arcibiskupství. Opět část jednak zájmu, ale i finančních prostředků směřovala do jednotlivých například prstenů, pontifikálních prstenů, které opět nechal Cohn vyrábět ve Vídni, a samozřejmě i dalších liturgických předmětů, z nichž zde můžu například jmenovat tuto lampu na věčné světlo, která sloužila k dovýbavení kaple svatého Šebestiána opět na arcibiskupském zámku v Kroměříži. Nesmím zapomenout také zmínit tyto dvě mitry, tyto dvě paramenta, která arcibiskup Cohn nechal vyrábět v Římě a která pocházejí opět ze závěru 19. století. Část pozornosti arcibiskupa Cohna v rámci uměleckého mecenátu směřovala i ke knižní kultuře. Opět tady navázal na velmi bohatou tradici sbírání jaksi exponátů spojených s knižní kulturou v rámci rezidencí, z nichž nejvýznamnější
sbírka v podstatě do dnešních dnů se nachází v zámecké knihovně arcibiskupského zámku, která čítá něco přes 60 000 exponátů. Mezi nejvýznamnější exponáty patří Bible Duchka z Mníšku, která je velmi bohatě iluminována, pochází z pražského prostředí kolem roku 1433. Vedle toho tady máme vystavený například svatováclavskou Bibli, která ovšem pochází až z počátku 18. století, nebo například salzburský misál a nakonec i tento velmi mocný antifonář pocházející z Boloně z období 14. století. Zase tady tímto exponátem chceme poukázat na určitou další z tradic olomouckého arcibiskupství, kterým byla pozornost věnována také oblasti hudby a hudební kultury. Velmi výraznou pozornost arcibiskup Kohn věnoval také vybavení a rekonstrukci vnitřních prostorů nejvýznamnějších arcibiskupských rezidencí. Jednak se věnoval Olomouckému paláci, ale vedle toho podstatnou část svých prostředků a iniciativy věnoval rekonstrukci především druhého patra zámku v Kroměříži. On jednotlivé sály dovybavil nebo nechal dovybavit nábytkem textiliemi. Ten nábytek nakupoval například v Itálii, což je zrovna tento konkrétní příklad. Tento soubor, který čítá několik desítek kusů, existuje jak v této hnědé variantě určené pro zámek v Kroměříži, tak i v černé variantě, kterou arcibiskup Kohn vybavil Olomoucký palác. Tento soubor nábytku pochází z konce 19. století a nějakým způsobem představuje období pozdní renesance, humanismu a manýrismu právě v té bohaté výzdobě odkazující například k Ovidiovým proměnám a k jejím jednotlivým příběhům. Vedle toho ale se velmi intenzivně věnoval i do vybavení těch vnitřních prostorů, i co se týče stolování. Jednotlivé porcelánové sady a soubory objednával u českých proslavených firem a porcelánek, jakými byla například Březová, že? Čili respektive od této firmy pochází ten jeho velmi mnohačetný a slavnostní komplex. A nebo například u klášterce nad Ohří, který zase představuje těchto několik exponátů a který sloužil pro takovou běžnou příležitost. Reprezentativním porcelánovým souborem do značné míry souvisí i do vybavení opět reprezentativního souboru, ale tentokráte stříbrných a postříbřených věcí. Tyto jednotlivé kusy arcibiskup Kohn objednal u velmi slavné vídeňské firmy Adler a Syn, opět na konci 19. století a opět se jednalo o mnohačetný soubor. V této vitríně můžeme spatřit například etažérku, podnos pro ovoce nebo vázu. Máme tady i něco z příborů, omáčník a slámku. Velmi podstatné u tohoto souboru, krom velmi precizního a velmi noblesního zpracování, jsou i některé pozoruhodné detaily, jako jsou například dva andílci, kteří nesou mitru a knížecí korunu, tedy atributy olomouckého
arcibiskupský, respektive arcibiskupské atributy, jednak mitra, ale i knížecí koruna, a což je nesmírně důležité a přímo charakteristické pro arcibiskupa Kóna, je použití jeho osobního znaku loďky, která byla buď jako v případě této slámky použita čistě, anebo loďky na rozbouřeném moři, jako je v případě malovaného emailu, který je uprostřed této vázy. Arcibiskup Kohn velmi rád a velmi často používal tento svůj osobní symbol. My jej můžeme dokonce spatřit i na některých jeho stavebních realizacích či úprav starších objektů. S tímto motivem se můžeme setkat například i na obrazech, které zakoupil. Tento motiv je použit na napínacím rámu. Z druhé strany je tam zkrátka tento motiv vypálen.